Já vás zdravím u dalšího videa, já jsem Vitali a dneska budeme pokračovat ve hře Resident Evil 3 Remake. Já vás zdravím u dalšího videa, takže pokračujeme, ještě už jsem zapomněl, už jsem říkal, vítejte u dalšího, ale já ještě vám, vás můžu znovu klidně přivítat. Já vás teda zdravím u dalšího videjka. Sivnem si to. Tady právě ani na hardcore a tyhle nepřijete Ingribony, jak ve dvojce. Nebo nejdou tam, ale nic. Jo, headshot, headshot. Škoda, že ani do třetí se ještě ne. Já myslím, že tam někoho vidím chodit. Jsem zdál. Takový headshotky se mi dali. Perfektní headshoty. Jsem na ně mohl použít to, ať uděláme tu challenge. Počkej. Žije ještě? Ne, zabilo je to. 3 na 1 ráno. To kolik zbývá? Ještě 78, ještě 2. A máme udělaný 80 enemies. A pak ještě 120. Dokument. Ticho. Ježiš, pomoc, já hoří, jako co mám dělat, kurva, vodičku, já potřebuji vodičku, vodičku. Tam hořel, vole. Bičken Evansvin. Čupka neumí plavat. Ale umí plavat. Přesto cítíte, že umí plavit. Tak běžím, nemůžu volat. Zavolej mi zpátky, baby. Call me, baby. Dobře, ty. Tak se předveď, hajzle. Ní. Ano, v reálu bych měl trošku v píči. Už měl rozmáčklou dávno hlavu. Jde mě takhle se mnou majznu. Už tady běhá jak závodník. S hrem na závody. Rychle náboje.
Ty vole. Ty. Kůňo mrdě. Yes. Perfektní dač. Yes, další. Se vsteká, on se nasral. Takže bacha. Zase jde závody. Jo, tady se nám otevřeno dveře nábojky. Entry is full. Tak to vyřešíme takhle. Easy peasy. Kam z těch závodů by to nešlo, pane? Ty. Ne. Hajzle. Ty kajzle. Healem se. Tak jsem si bral nábět, tady už je to modrý, takže to v pohodě. Jdeme dál. Jill, no! Jak ta zbraň zmizela jako? Když si ji nevzal. Jsou takové herní záhadky. Zvládnem, Jill. Slibuju.
se do tebe zamiloval. Vidíš, on je do tebe zamilovaný. Šipni to, ser na to. Jsme telefonáty. Nepotřebujeme. Jak to vypadá venku? Kde to jsme? Moc toho tam není vidět. Dobře, já. Teď jste se museli zvednout, co? Či já zahodím ten nůž. Protože cokrát mi zabírá místo. Ne. Tak. Co je tohle vlastně za pistol? Ten Glock s nějakým nástavcem. Tak je 18, tak je 19, ne? TG, jo. Jsou glogy. Princezna na holení. Red herbka. Tam. Recorder. Tak. Já se lekl. Do prdele. Ale fakt jsem se lek prase. Ježišu. Zdechni a neotravuj. Pruť někoho jiného v pekle, pruť. Máme mapu, další náboja, nějaký dokument, tady další green herbka, zkombinujeme, dáme do bedny, nepotřebuji mít tu sebe stovky. Další náboja. Náboje, perfekto. No display, kdybys ty vole tam neprolezeš, to seš moc tlustý. Asi jo.
Tady to je myslím jenom na dva. 9. Ne, teď jsem to posral. 3. Jasný. Mám pamatováka. Ale byste chtěli mít taky. Ale o jiný věci, třeba co bylo včera, tak si nepamatuju. U mě problém, že zapomínám, co bylo třeba zase včera. Pojďte, vy svině. Já bych čekal, že vás spíš přiláká, když se přiblížím k těm dveřím, ne oddálím. Je tady. Hajzle, se lekl kurva. Nezvedá se. Ty vole, jsi hajzl. Já se fakt lekl upřímně. Hele, že tam bude číhat, vole, kokot. Míří na hlavu, ej, auto aim, ne. Ne. Nějaký držátko. Šíherbka. Klíče. Náboje. Jdeme dál, jdeme dál. Tady jdem do safe roomu. Ne. Kde to bylo? Tady ne. Já se chci přiknout. Zatím to držím. Přečteme dřív. Tady máme klobouček. Ne. Že v tom je zombie v týle. To otevírat nebudeme. My jsme byli jenom šílení, to by jsme byli blázni, kdybychom to otvírali. Tady nás bude překvapení, který vám ještě neřeknu, uvidíte sami. Se vyhýbáš, co hajzle? Hnuse.
dřív dolů. Ale nahoře dřív, to pan, tam dole to uděláme po cestě. Tyhle ty... To nemá dost. Dokument zase. Zase. Něco to možná uslyšíte? Tak. A ty na mě kleptej, klepto. Tam to je zamčený. Ne, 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 ne. Já jsem nechtěl tuhle zbladní střílet, ale co už. Tam jim hodím pak granátek tam těm dvou. Dva jsme sejmuli jednou ranou. Prostě šéfka. Náboja. Kazeta. Se běhne ten kokot. Tak a máš to. A se sprej vonavej. Ale kejte se hnedka, co to šplíchá. A to problém. Horda zombí. Potřebujeme. Tady už by nás něco hrozit nemělo. Green herb. Super. Náboja. Máte to číslo do toho sejfu. Jsou granáty. Laboratoře nějaký. Oh shit.
restore some small shred of honor to my name. All of Raccoon City's suffering began with the release of a biological weapon known as the T-Virus. My employer, the Umbrella Corporation, engineered this virus, and they ordered my team to develop a vaccine, which we did. I keep samples of this vaccine here in my office. The rest of it is stored underground. In the board. They want to destroy it. They don't want the world to know what they've done. So they're trying to erase all evidence that the virus ever existed. Now, I'm not a fool. I know they don't want me to. Mám se zvonilý budík. Umbrella, to je prostě svině. Jsou to svinský hajzlové. Všechno může Umbrella Corporation. Techniane ser. Ty vole, ty se tady vzala jak? Ty vole. Tady jak nasráno. Podáme jí vakcínu. A teď to musím jenom vydržet. Už jdou hajzlové.
Zdechněte vy svině. Nejlepší je být tady za tímhle. Svině, pojďte. Hajzl, přišel. Almost, jo, skoro jako. A tak to teda nevidím, že by byl tak jak moc velký pokrok. Proč se to zavíralo hlavně nahoře, tam to není potřeba, tam se nedostanou. Třeba by se dostali tady dolů. By tady dole to bylo, mělo to být první. Ty systémy. Jole, se schováš. Nový náboje, super, potřebujem. Tady first and spray. Ještě se něco neobjevilo, asi ne. Jo, okna jsou zavřený, teď chodí jen odtamtud. Tam schováváš za rohem. I'm coming back.
vaccine's the real deal. Good. You going somewhere? You damn right. What do you think you're gonna do? Whole city's about to be microwaved. Yeah. Well, tell them we found the cure. You stole for time. Good news. It's over now. The city's safe. Co to byli za syn? Já byla sežrát, můj kamaráde, vole, já mu věřila. Já mu věřila. On mi sežral. Já nevím, proč na ně zastřelila asi. Boj, budeš v pohodě. Jseš kus ženský. Necháme si tuhle zbraň. A pro toto video bych se s váma rozloučil, uvidíme se u příštího dílu, příštího pokračování, nezapomeňte dát like, pokud se vám video líbilo, dejte odběr a nezapomeňte si dát zvoneček a mějte se hezky, čus. I told